Zdravím. Vítám vás v sérii Linux pro začátečníky. V téhle sérii si něco řekneme o operačním systému Linux, co to vlastně je, jak se to používá, k čemu je to dobré a i nějaké praktické příklady, jak to vlastně používat. Tohle je první video, co je to vlastně Linux. Zde si řekneme takové úplné základy o Linuxu a základní pojmy. Dneska ještě nebudeme dělat nic praktického, pouze taková teorie. První věc, co o Linuxu je dobré vědět, je, že Linux jako samotný Linux je pouze jádro operačního systému. To znamená, že Linux sám o sobě nemá žádné grafické rozhraní, nemá to žádné aplikace, nemá to prakticky nic. Jediné, co to umožňuje, je běh dalších aplikací nad tím a řeší to komunikaci s hardware. To je vlastně všechno, co Linux dělá. Umožňuje běh aplikací a řeší nízkoúrovňové věci, co váš počítač prostě potřebuje řešit. Asi si říkáte, že když to teda nemá samo o sobě žádné grafické rozhraní nebo žádné aplikace, tak to asi je úplně k ničemu. A máte pravdu. Samo o sobě je Linuxové jádro prakticky k ničemu. A jak ho tedy použít? Potřebujete k tomu další programy. Potřebujete programy, které vám dají taková okýnka, na které jste zvyklí pravděpodobně z jiných operačních systémů, nebo vám dají samotné ty okýnka vůbec, ty programy. Potřebujete i něco, co vám dá samotnou příkazovou řádku. Potřebujete spoustu programů, které vám třeba zřizují zvuk, jejich nepřeberné množství. Výběr jsou prakticky tisíce, stovky z každé kategorie programů. A z toho důvodu existují Linuxové distribuce. Abyste nemuseli všechny ty programy řešit, což začátečníci upřímně nepotřebují. Abyste si vybírali, co vám má vlastně zobrazovat něco, co vám má, já nevím, řešit zvuk. Tak proto existují Linuxové distribuce, což už jsou předpřipravené operační systémy, tak jak znáte třeba Windows nebo Mac OS, které už v sobě mají všechny, nebo dá se říct, že mají vybrané nějaké ty programy, které vy potřebujete pro provoz vašeho počítače. Už je prostě vybrali za vás a vy už se o to nemusíte starat. Jak je tady napsaný, je to vlastně takový souhrn aplikací, který potřebujete, abyste mohli váš počítač efektivně provozovat. Tak liší se distribuce většinou teda výběrem programů samozřejmě. To znamená, že třeba jeden má, já nevím, řekneme třeba na přehrávání médií má třeba VLC, jiná distribuce má třeba MPV přehrávač. Stejně se to liší i samotným grafickým rozhraním. To znamená takový ty okýnka, nějaký panel, jak asi znáte z Windowsu, nebo dock z Macu. Tím se většinou liší. Pak taky většinou mají nějaký svůj účel. To znamená, že je distribuce, která je třeba dělána na stolní počítače, pak jsou distribuce na telefony, na servery a prakticky na všechno. A další teda věcí, co se liší, je, jak fungují aktualizace. K tomu si pak řekneme něco víc. Tak, jaké distribuce jsou dostupné pro uživatelské počítače? Tady mám takové 3 populární distribuce pro začátečníky. Je z nich jedna Ubuntu, Linux Mint a Zorin OS. Je jich samozřejmě mnohem víc, ale tohle jsou takové, bych řekl, nejpoužívanější možná, nebo rozhodně jsou to populární distribuce, které jsou skvělé pro začátečníky. Jaké distribuce jsou dostupné pro servery? Tím se asi nebudeme moc zabývat, ale víceméně je to Debian, Ubuntu Server a Red Hat Enterprise Linux. Oproti těmto distribucím, které, jak vidíte už tady na těch fotkách, mají nějaký vlastní panel, mají grafické rozhraní, tak oproti tomu serverové distribuce většinou nic takového nemají. Ty vlastně nainstalujete a máte pouze příkazovou řádku, protože na serverech nic jiného potřeba není. Protože jakékoliv grafické rozhraní nebo cokoliv takového na serverech prostě potřeba není. A co není potřeba, tak to zbytečně zabírá prostředky, které by mohly být využité efektivněji. Tak, jak fungují aktualizace? Jsou 2 modely, jak aktualizace na Linuxových distribucích fungují. Jsou stabilní a rolling. Stabilní distribuce, to znáte
dalo by se říct, jak funguje Windows nebo i macOS. Prostě vyjde Windows 7 a pak už se jakkoliv nemění, než přijde další Windows, třeba vyšel Windows 8. Prostě je jeden systém a jediné aktualizace, co do něho vychází, jsou ty, které opravují chyby a nebo bezpečnostní záplaty. To jsou jediné aktualizace, které vychází. Žádná aktualizace, která by změnila jakkoliv váš, jak bych to řekl, workflow, tak ta není. Prostě máte jeden systém a tak prostě je a změna bude až v další verzi. To znamená, jak byl Windows 7, tak nic se neměnilo, vyšel Windows 8 a pak teprve byly změny. Stejně fungují i stabilní aktualizace. Takhle funguje právě většina těch uživatelsky přívětivých distribucí, jako jsem právě ukazoval ten Zorin nebo Ubuntu. To znamená, že periodicky Ubuntu myslím jednou nebo dvakrát do roka, Zorin ten se přiznám, že ten nevím, myslím dvakrát do roka třeba vychází, dvakrát se přiznám, že nevím a vychází prostě nějak takhle periodicky. To znamená, že se můžete prostě spolehnout, že se vám nebude měnit ten systém pod rukama, protože to je to poslední, co byste jako začátečníci chtěli. Pak existují rolling distribuce. To vlastně znamená, že jak vychází ten software, nebo ty programy, dá se říct, tak jakmile vyjde ten program, tak okamžitě to je ve vaší distribuci. Tyhle distribuce nemají žádná čísla, jako že by byl třeba, já nevím, distribuce Ubuntu, nebo teda zrovna z těch rolling je to třeba Arch, tak není, že by byl Arch 1, Arch 2, Arch 3. Prostě je to distribuce, která je neustále dokola aktualizována. Bez ohledu na jakékoliv verze. Z toho důvodu to také není doporučené začátečníkům, jelikož je to systém, který se vám neustále mění po aktualizacích a zároveň i sám o sobě je těžký na používání. A občas se taky může být problém v tom, že ty aktualizace mají v sobě nějaké problémy. Není to jako ve stabilních distribucích, kde prostě vychází, to dá se říct jako kompletní balíček ta distribuce a je intenzivně testována. Tady prostě jakmile vyjde nějaká verze toho softwaru, tak je to prostě přidaný do toho systému vašeho po aktualizaci. Děkuji vám za zhlédnutí videa, doufám, že jste se něco nového naučili a pokud máte nějaké dotazy nebo jste našli ve videu nějakou chybu, neváhejte napsat do komentářů a já se budu těšit na další video.